Ahojte všichni u mého dalšího videa, který se bude jmenovat Srandovní videa na YouTubeku. Jako první na začátek se podíváme na Halino úžasné vyzvánění, takže jdeme na to. Zaplutnou Halina. Halina, to je prostě porka. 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 Cože? Na drátě Halina. Úžasné vyzvánění, abych vám řekla, je fakt úžasné. Jako další tady máme tanec. Koňský tanec. Takže se na to můžeme podívat. Viděli jste tanec? Koňský tanec, ano. A jako další video bude tomu pejskovi se asi něco muselo zdát. Dámy a pánové, poprvé, co vidím kočku, která je v vodě. Poprvé. A pokud se vám líbilo, dejte like. Pokud chcete další video, dejte like. A já se s váma loučím a ahoj. A dejte odběr a like. A ke konci videa vám ukážu takové video, z kterého se určitě poučte. Bude to tajný recept od Haliny. Takže ahoj. Tak tohle je náš dům a je v něm všechno, co mám ráda. Lednička, spižírna, mrazák, ale hlavně knížky o dietách s vrstvou prachu. A už na začátek pro vás mám jako takový moudro. Při vaření s Halinou všichni rychle nakynou. U Haliny v kuchyni. Velikonoce. No poběž, Bobíčku. Za chvilinku přijdeš to a budeš slavnej. No, hodnej pejsek. Na drátě Halina. Halino, 4 psy už zase. Cože? Věděli, že nevíš. No jenom 4 tenhle týden. No teď mi volali z útulku, jestli se tohle provalí, že ty zázraky děláš. Tak šetři mne. No to chápeš to? Každej Číňan dobře ví. Nejlepší jsou řízky psí. Bože. No. Halino, víš co, strč si ty svoje moudra. Musím letět, čau. Neskutečný. Režisér. Cena Halina smaží maso, ready? Se stydím. Hali, klid, tohle není žádný Oscarový snímek, bože můj. Přepněte mi to na kameru 3 a Hali řekni něco chytrýho. Akce. Je jen málo věcí, za který děkuju Bohu. A jednou z nich je širokouhlej obraz. Skvělý, teď trochu rejpni do toho řízku, jo? Stop! Co to má, pane bože, znamená? To může být, já nikoho nečekám. Vyřiď si to a vrať se na scénu, za chvilku Jo. jsou tady exkluzivní hosté. Tady spolek na ochranu zvířat, mohli bychom Paní Pavlovská. U Haliny v kuchyni. Nakonec to všechno dejte do trouby a pokud chcete ušetřit, tak ji vlastně ani nemusíte zapínat. Představte si, že tenhle recept je až z Číny. No a já znám takový přísloví čínský. Daruješ-li člověku rybu, nakrmíš ho na den. Naučíš-li ho lovit, dáš mu potravu na celý život. Aby mě vystačila jedna ryba na den, tak jsem zvědavá, kdo mě naučí vylovit velrybu. Už jsem zase někdo leza. Dejte vejce malovaný. To jsem se zdá. Ahoj, zase nějaká pomocná škola. No jo. Dětičko? Bez benzínky, tato. Tady takovej dáreček. Díky.
jste dneska nějaký divný. No my No jsme... tak ví, rozmrzelí No jsme, co? jsme se stavovali v útulku. Nám se ztratil Bobík a oni volali, že ho našli. To dobře dopadlo. My tam přijeli a oni řekli, že ho oni někdo jdou ukradl. ukradl. Ježiš, no. tak to stačí, jo, tak jdeme jíst. Honem, pojďte, nezdržujte se. To se pozná dobrý No víno. výborný. Pro vás to nejlepší. Musí být drahý. Speciální šato chabisa. Mňam. Neboli krabicový víno slití do flašky. Výborný. Aha, Tak to byl přibytek. Vynikající. A já běžím dovařit toho psa. toho psa, to se Jsem se přeřekla. To se mi občas stává, když jsem hladová, jako třeba teď. A občas mám i kanibalský sklony. A když mám v ruce nůž, tak to já se občas bojím sama sebe. Protože já jako nevím, co udělám. Já bych byla schopna zabíjet. U Haliny v kuchyni. Hraješ rád hry? Nenávidím je. No skvěle, tak to si rovnou jednu zahrajem. Bože. Hele, tady mám pro tebe stírací los. No tak díky, Hned no. začni stírat. Ty si tady zatím hraj s kusem papíru. Aspoň se trochu uklidníš. Halinko, papír. Tak já dám hezky papír. stírej. A to, co tam budeš mít, bude název hlavního chadu. Už jsem napjatý. Ještě budete litovat, že jste toho krabicáku nevypili víc. Bobika. Viděli jste koňský tanec, kde se moc neposralo. Dobrý.